Chebské vánoční trhy si za poslední roky vydobily pověst nejlepších v celém kraji. Během měsíce, kdy se každý den koná program, je navštíví desetitisíce lidí nejen z regionu, ale i jiných krajů a zahraničí. Ty letošní byly zahájeny v sobotu 25. listopadu. Zásadní změna žádná není, protože ten rozměr toho náměstí neumožňuje nějaké zásadní přeskupení té základní polohy, kterou tam máme. Nicméně došlo k výrazným změnám v programu. Asi to nejvýraznější je, my jsme to vlastně akcentovali už od okamžiku, kdy jsme přišli do vedení města, že chceme více zapojit místní firmy, chceme zapojit místní umělce a místní organizátory, takže celou organizaci vánočních trhů a programu převzalo KC Svoboda pod hlavičkou Západočeského divadla. A výrazně se navýšil podíl místních umělců, kteří dokonce vytvářejí třeba ve každou středu, je přímo pořad, který je věnovaný místním umělcům a vystupují v něm místní zpěváci, místní taneční skupiny, sportovci a podobně. Návštěvníci se kromě zajímavého programu mohou těšit na pestrou nabídku stánkového prodeje. Se zájmem stánkařů nebyl problém. Protože většinou jde o poměrně velké prodejce, kteří mají své kamenné prodejny nebo provozovny, takže toho mají jenom jako přidruženou činnost. Sortiment je tradiční, my se velmi pečlivě zaměřujeme na to, aby ve stáncích bylo nabízeno vkusné zboží, většinou se jedná o lety prověřené prodejce a i tam jsem rád, že bylo osloveno více místních prodejců, kteří si mají tuhle formou možnost přivydělat. Nabídka pro děti je podobně jako v minulých letech formou Ježíškových dílen v Kamenné ulici. Velkou atrakcí i pro dospělé je kluziště s půjčovnou bruslí přímo pod pódiem. Všechno pokračuje, Ježíškova dílna v bývalé G4 je v provozu a chodí tam poměrně hodně dětí. Jsme rádi, že vlastně do vánočního času se zapojili velmi aktivně i další organizace města, takže probíhají tradiční akce v muzeu, v knihovně, římskokatolická církev podniká další akce, takže Cheb je opravdu živým městem. Méně příjemnou záležitostí jsou bezpečnostní opatření, se kterými se ale v Chebu vypořádali s nadhledem. Policie výrazně zpřísnila podmínky pro zabezpečení akcí, kam chodí větší množství lidí. Už loni se to ukázalo na chebských vánočních trzích tím, že sem byly namontovány velmi nevzhledné city bloky přímo doprostřed náměstí a velmi to narušovalo atmosféru loňských trhů. Letos policie svoji žádost opakovala a dokonce podmínila uskutečnění trhu tím, že bude zamezeno vjezdu nějakého většího vozidla na náměstí. My jsme se pokusili najít kompromis a jsem rád, že nám policie vyhověla s tím, že ta záchranná opatření nebudou přímo na náměstí, ale budou vymístěna na okraj náměstí, vlastně na začátek pěší zóny, kam jsme umístili masivní květináče. Díky souhře a dobré spolupráci se školami a KC Svoboda bylo domluveno, že do nich budou umístěny malé stromečky, které školy ozdobí a na Facebooku města probíhá hodnotící akce, kde mohou občané hlasovat pro nejkrásnější výzdobu a škola, která získá nejvíce lajků, bude oceněna městem. Odkaz na hlasovací soutěž i kompletní program chebských vánočních trhů už teď najdete na našich stránkách www.regionzapad.cz.